Zdravíčko, tento díl je výživný, tento díl má skoro hodinu. Původně surový materiál měl přes 2 hodiny a musel jsem stříhat jak stříhl ruky Edward, abych z toho něco vykrátil. Zbylo opravdu jenom to nejnutnější, co jsem považoval fakt za důležité. Celé teď jsem napočítal, než jsem začal natáčet tohle intro, tak jsem se díval, že jsem to nastříhal na 45 částí. Takže to, co uvidíte, se skládá ze 45 krátkých kousků, které jsem slepil dohromady. Původně to byla souvislá dvouhodinový monolog, mluvil jsem všecko prostě, jako ne, že by tam byly nějaké prodlevy. A já jsem z toho teda nastříhal, aby to zachovalo nějakou logiku, nemohl jsem to úplně rozestříhat na hadry. Takže uvidíte, co se povedlo. Díl je teda o želvě, budu vyrábět želvu, tady už jsem v Deep Darku po skončení úspěšné těžby, takže uvidíte, jak na želvu je z toho, nakonec si to vyžádalo x ještě dalších mašin vyrobit, o kterých jsem dopředu netušil, já jsem si to připravoval, tak jako jsem si procházel ty recepty a některé věci mi ještě nedoklaply, takže bude různé. Budou pokusy a omily, které jsou taky důležité, které jsem tam některé nechal, protože se hodí ta informace, že tudy cesta nevede. Takže to by bylo celé. No a pak tam bude teorie želvy trochu a tak. Však uvidíte. Tak se bavte. Tak podívejme se na nějaké ty změny od minula ještě, ke kterým došlo. Tady jsem trochu upravil sloupky, na které jsem dal ten vypínač. Přidal jsem tu Thermionic Fabricator do části za vypínačem, protože Thermionic Fabricator, on se tady pořád žhaví a pořád žere energii. Tady jsem to taky přepojil tak, aby ta příchozí energie šla do toho badboxu, nabíjela ho z boku a z výstupu badboxu to potom pokračuje všechno dále. Nevím, jestli to, protože to má nějakou omezenou maximálně 32 EU za tyk, to je schopno produkovat, takže záleží. Tady to je úzké místo, teď veškerá ta energie musí projít skrz ten badbox a z něj vychází maximálně rychlostí 32 EU za tyk, takže záleží, jestli tu potom za ním mám něco, co žere víc, nebo možná, když pojede víc těch zařízení současně, takže ještě je možné, že se to bude přebudovávat. Nevím právě, jak tady ten Rock Crusher, který běží na RF, ale přitom je vlastně napojený na EU, ale myslím si, že ty kablíky to zvládnou zase převádět, takže by to mohlo fungovat. Teď je to zaplé, v této pozici je to zaplé. Když je to zaplé, tady je plná ta baterkárna a tady ten se žhaví. Což má za následek, že tu není přesně 2 miliony, ale je tu takové zvláštní číslo, které furt poskakuje, jak to vlastně se vyprazňuje a zase doplňuje neustále. Takže každopádně tyhle věci žerou méně než těch asi 80, nemám to jak změřit, 80 RF, co by mělo produkovat to kolo, takže to nevadí, že to má trvalý odběr, protože stejně ono to vyrábí tu elektřinu zadarmo, stejně bych ji neměl kam dávat, když to tady vypnu, tak odpojím celou tuhle část. Tady to začne klesat, což naznačuje, že za tou baterkárnou některá z těchto tří věcí, to znamená tohle nebo ten SMSka přišla, nebo ten Rock Crusher, žerou asi neustále energii, nebo jestli i samotné ty kabely, protože v těch kabelech jsou nějaké ztráty, tak nevím, jestli třeba i samotný ten kabel žere energii, ale to snad ne, protože to by žerali i tady tyhle ty kabely. A jakmile vypnu teda tam tu část, tak tady už hezky 2 miliony bez problémů zůstanou, protože už to z toho nic nevyčerpává. A teď tím pádem to kolo jede zbytečně, protože ta jeho energie se nemá kam uložit. Tyhle dvě baterky už jsou plné a tím pádem jede zbytečně v podstatě. Takže tady klidně to můžu nechat zaplé. Stejně to kolo se točí zdarma, jenom na vodu, takže to zvládne klidně zásobovat. Tady se zase začne, už je to zase doplněné. A tady se mi začne zase nahřívat ten fabricator, takže v případě, že bych k něm chtěl něco vyrábět, tak nebudu muset čekat, až se nahřeje. Takže zatím takto. A dnes tedy konečně už sfouknu želvu, doufám. Takže pojďme na to. Je tam taková jedna specialitka a jinak je to celkem přímočaré, si myslím. Takže když se podíváme na Turtle.
Turtle jednak bude vyžadovat celou sadu diamantového nářadí, to je easy, bude vyžadovat Iron Chipset, ten už mám hotový, ten se dělá v laseru 200 000 RF a jedno, jo, železo a redstone. Bude vyžadovat Intricate Circuit, který není drahý, ale vyžaduje Carpenter. Takže si postavíme Carpenter z Forestry. Carpenter je zde, žere to pak RFK a celé, co o čem to je, je akorát hlavně hodně bronzu. To bude chtít 4 bronzová kolečka, takže budu odlívat. Takže jdu na to. Takže 4 bronzová kolečka. A teď by to mělo jít celé ukraftit. Nejdřív sturdy casing. A z něj potom... Ne, neumí skla. Nahoře a dole jsou skla a po stranách je bronz. Takže takhle bronz a tady mám skla clear glass, což jsou z Tinker's Construct pece vypuštěné a ty se mu nelíbí. Ohoho. To už je lepší. Takže máme Carpenter. OK, sklo tady vrátím někam. Takže Carpenter si přidáme do série. Dáme ho třeba zde. Tím pádem zase čuplík a zapojit ho můžu tentokrát třeba, je čuplík ne, třeba odsud sem, tak do hvězdice, nemá recept. Tak a teď v tom Carpentru jsme chtěli si pro tu želvu vyrobit jakési šablonky, proč se vracím sem, to jsem se mohl podívat i tam. Turtle. Tady tyhle ty jasně, redstone a zlato. Předpokládám, že zlato bylo uprostřed, redstone byl po stranách. Tak to. Teď je tomu třeba dát dostatek materiálu. Já bych tomu dal jenom 6 zlata. No, recipe už tam je, tam bude ještě voda nebo něco v tom hrát roli, že jo. Potřebuju dva a tady se musí hodit voda. Voda. Vodu nemám. Voda mi tu teče. Tam nahoře je teoreticky nekonečná. Tam jsou tři bloky vedle sebe, ale k ním se teď tady nedostanu, takže bude rychlejší zaběhnout nahoru. Takže voda. Vodu tam chrstnem asi zvenčí tam dát. Jo. Voda je a už to jede. Už to vyrábí. Takže to mi vyrobí dva tyhle ty srandy. Pak je tu overclocker upgrade. To bude hlavní problém, protože tu je tohle všechno, už mám dokonce i ten circuit z minula a tady je coolant cell, což potřebuju takový coolant cell, což je plechovka, kterou vyrobím snadno třeba v Metal Formeru z jedné templatey tři plechovky, takže easy. Ale potřebuju na ní jednak fluid transposer, jestli se nepletu, nebo bottler. To mám dvě varianty. Myslím, že bottler je levnější, ale potřebuju tady ten IC2 coolant, jo, Industrial Craft 2 coolant. A coolant nemá prostě recept, nenajdete na něj, jak se vyrábí. Takže to jsem musel najít na Vikině a budeme si vyrábět ještě teda ten coolant. Na výrobu coolantů budu potřebovat dvě další IC2 mašiny. Jednak destilátor solární, abych si vyrobil destilovanou vodu, protože s destilovanou vodou se to dá udělat šetrněji. Dá se to dělat i s normální vodou, ale pak potřebujete 8, ne, jak se to jmenuje ta modrá věc, lápisu, 8 lápisového prášku na jeden kyblík, kdežto s destilovanou vodou stačí jeden lápisový prášek. Takže já bych to chtěl dát přes tu destilovanou vodu, bude-li to možné. Solární destilátor. Glass, Universal Fluid Cell, no problém. Basic Machine Casing, taky no problém. Takže to se dá vycraftit. Takže Universal Fluid celá. 4 tiny a jedno glass pane. Tiny máme, akorát ten glass pane je třeba udělat. Já ho udělám tady z těch. Glass pane je nějak takhle. Jo, on udělá clear glass pane, tak to nevím, jestli to sežere, uvidíme. A chtělo to ty čtyři
No, vypadá to bledě, takže když dáme 4 týny a clear, ne, takže ten clear glass moc se na kraftění nehodí. Přestože má teda glass pane správné možná kódy, tak se tak úplně nehodí. Naštěstí už tady mám teda mezi tím dostatek skla, řekl bych. Abych si jich zo pár urobil tak. Takže máme glass paney tentokrát. Takže raz, dva. Mám. Tuhle tu věc se snažím získat a mám ji. Takže teďka by mi to mělo už dovolit ji zkompletovat. Nemohlo. Šest. Proč pak? Tohle, tohle, tohle. A dva, tři, čtyři, pět je tam. Solar distiller. OK. A ten předpokládám, jelikož je solární, tak se bude muset dát někam na světlo. Takže nahoru. Ať mi vyrobí nějakou destilovanou vodu. Dáme ho zde. Má to interface, má, ježiši. Takže tam zkusím nějak, půjde to zase dát zvenčí, nepůjde. Takže kam to patří, co myslíte? Aha, tady, výborně. Jeden milibakit, dva milibakity, jo, počkáme si. Tak já to patřičně naplním. To se musí takhle, to by šlo i pumpou, ale nemáme zatím. Stejně tu mám tuhle věc, tak kdybych ji dal takhle, nastavil ji, ať to tam tlačí, pušem. No, teď vysálo destilovanou vodu. Cholera. To stihlo. Ne. Jak to uděláme? No, když to vyberu kyblíkem z toho, nevyberu. Zajímavé, se shiftem taky ne. To jsem si pomohl. Dá se to zvojidovat? Nedá. Jak to z toho dostanu? Mohlo by fungovat craftingu, to protáhnout, jo, tak se toho zbavíme, a nastavím tomu dopředu teda ty strany, tady tomu dáme push, to by si mohlo pamatovat, a když to teďka postavím zde, jo, a budu do toho cpát vodu, tak by to tu vodu mohlo posílat hned, paráda, hned vedle, takže tam zkusíme navalit vodu. Jak to tu vypadá. A tady bude pomalu se teda destilovat voda. Dobře, takže destilátor máme. Necháme ho tu pracovat. Ještě je to plné vody. Jo, tam se vejde 10 kyblíků. Aha. OK. A teď to bude tam průběžně doplňovat. A další IC tu zařízení, které budeme potřebovat, je canning machine. Solid a fluid. Já si myslím, že fluid. Protože budeme chtít pracovat s tekutinami, doufám, že to tak je. A zase basic machine, to už tu bylo, fluid. Takže starý dobrý machine casing, tenhle ten electronic circuit tu ještě mám, takže potřebuji akorát tin itemy, ty mám, paráda. Takže máme fluid. Dáme ho do řady k industrial crafting věcem, nebo bych to mohl začít dávat nad sebe, co? Tady už pak bude těsno, ale tady mi to ještě vejde, mělo by. Jo, tak tady ta příšerná věc. Drain from cell, fill cell from tank, fluid enrich a canning. Tady pak nasypeme tu destilku a nasypeme tu. Má to recepty? Ukáže nám to nějak? Nemá co, že bych se odsaď dozvěděl. Recipes? Ne. Takže ještě budu potřebovat namlít nějaký lápis. No a došlo mi, že já nemám v čem. Jo, tady by to mohlo jít rozemlít, ale zvládne to Rock Crusher? Teoreticky. Nezvládne, nedovolí mi to tam vložit. Já budu potřebovat lápisový prášek, takže to vypadá, že si asi postavím macerátor. Ten je takový teď nejdostupnější z těch drtičů. A má v receptech právě práškový lápis. Takže opět basic machine casing, opět electronic circuit, cobblestone na tři krašnuté obsidiány. Kolik tam
jsem jich tady nakrašoval. 4, výborně. Takže opět basic machine casing. K tomu zase electronic circuit, to spotřebuju rychle kobly. Mám to všechno, tak to šlo easy. Takže máme macerátora, dobře. Tady už se mi to teda nevejde, takže já to začnu stavět nad sebe. Řekněme, že to dáme takhle. A zase dublíky a tak dále, takže dáme tady dublík a propojím to odsud sem. Macerátor se nabíjí a dáme do něj. Jo, funguje. Nevím, kolik jich budu potřebovat, dám jich tam třeba 10. Takže to se chystám na tuhle tu věc. A pak tu máme ještě Reinforced Wheels, což je Reinforced Metal Iron Ingoty. Reinforced Metal je rozstavená takováhle Stabilized Metal, což je tak o těch jejich 5. A na to budu potřebovat tady tyhle ty srandičky, což je diamant plus 4 obsidiány. Z jednoho je jeden. Takže tady jsou 4 a tady jsou 3. To je 7. 7 diamantů a příslušné množství obsidiánu. Obsidián tu mám, diamanty tu mám. Aha, tak to jsem mohl kliknout. Takto. 7 jsem jich říkal. Naštěstí se vyrábí 2. Aha, 2, 4, 6. Takže 8 si jich vyrobím. Diamantů ještě dobrý a upeču si je. Takže mřížku. Jo, mřížku mám. Jo. A máme 5 těch věcí, kteréž to se přepálí. Nevím, jestli mám přepalovat všechny, jestli to nemá. Můžu se podívat, má to nějaké jiné využití? Jo, to s tím se i kraftí. Ale jinak nic, jinak se to pálí akorát a jeden jediný kraftící Mega Ultra Eye of Galgador ze Steve Cards. Jo, už hotovo. Takže Reinforced Metal už máme taky. Už pořád blbě, takže tady uděláme tohleto, mám i ty kolečka a teď tady ještě to nemám ani připojeno, takže to tady taky připojíme. Připojím to, takže to tady rozkopnu. Udělal jsem si ještě, tady jsou kleště, Engineer Wire Cutters, těmi se dají odpojovat, jo, dráty snadno, že nemusím rozkopat ty, protože jinak bych musel rozkopat ty dublíky a zbytečně by se mi to celé rozpadlo, takže těmi kleštěmi je možno odpojit jenom dráty a dublíky zůstanou. Mělo by to být v režimu Fluid Enrich. Je tu něco takového tady, výborně. Tak co teď? Jo, teď už to tam lápis vezme a teď tady potřebujeme dostat tu destilovanou vodu. Zdali pak se nám tu něco vydestilovalo. 226 milibakytů teprve. Další věc, kterou budu potřebovat, je, že to pravděpodobně ten kulant nepůjde umět přímo v tom zařízení dostat do té plechovky, takže budu potřebovat buď to fluid transposer nebo bottler. Když se podíváme na fluid transposer, tak nějaké ty koprové kolečka, redstone, to se dá, sklo, kyblík, to se dá, akorát machine frame nějaký zase v laserech vyrábět z dalších koleček a tak dále, to je docela pakárna. Zatímco bottler z forestry jsou plechovky, ty jsou ze tří tinů, jich je 12, easy, glass a opět sturdy casing, což jsou ty bronzové kolečka a bronz. Takže šel bych cestou bottlera. Vyrobím si bottlera. Sturdy casing, jo, teď ty kany. Je 12 by mi mělo stačit a teď záleží, jestli tu mám ty skla, mám. Bottler. Forestrová sekce tady, tak začneme to zase taky vršit nahoru. Dáme bottler zde a mám poslední tuplík a poslední drát elektrumový, takže ještě si budu do zásoby vyrábět. Jo, tady by to mělo botlit, uvidíme, jak tam dostanu do toho, to ještě bude. Jo, ona je noc ještě k tomu a v noci to nejede, takže máme půl
Půl kyblíku destilované vody zatím a noc. Takže se čeká a čeká. To bude trvat několik dní. Tak a tudíž mi napadlo, že se na to vykašlu a zkusím to z té obyčejné vody teda. Obětuju více lápisů, 8 lápisů na jednu, tu potřebuju 3. Takže kdybychom tady zkusili dát vodu nějakým způsobem. Zkusíme nejdřív naivní způsob takhle. Takhle ne. Dám ji tady. Nevylije se z toho nic. Nic si to nevytáhlo, nic to nedělá. Tady taky ne, tady ne, tady ne. Ani tady ne. Dobře. Tak pak to můžeme zkusit water celou. Ta je tu taky, ale taky se nezdá, že by to něco dělalo. Energii to má. Lápis to má taky. Možná tady musím dát ještě výstupní. Ne, to by asi mělo skončit tady v klidu. Nebo tuhle. Taky ne. Nějaký směr se tomu přepínat nedá. Takže možná do toho budu muset dostat vodu. Dobře, na to jsme taky vybavení. Dostat vodu pod tlakem. Takže použiju toto. A dáme tomu push. Jo. Takže takhle to tam tu vodu dá. Já tu zkusím dát, no ono mi to nedovolí tam dát ani. Takže teď to tady pravděpodobně bude vyrábět tu chladící věc. Jo, I see tu coolant. Dobrý. Takže potřebuju více nadrceného lápisu. Budu potřebovat 3 bakety. A není to z toho, jak dostat evidentně. Když to dám sem, tak to nejde. Když tu dám takový ken, tak to taky nejde. Když to dám tady prázdné, tak mi to tam ten kulant taky nenasype. Takže a když kliknu na to ne, se shiftem taky ne. Takže to budu muset ještě pomocí zase i toho fluid tanku vytáhnout. Dobře, dobře, nevá. Takže teď ještě lápis. Takže tady už to je plné vody stejně. Tady je teď 8 bakitů, takže to by mělo stačit. Kolik tam zbylo? 1,4, no. Takže 1,4, to mi vyjde, to budou 2. Tak já si tu udělám nekonečný zdroj ještě, dokud na to myslím. Místo tady těch koprů. Chrstnu tu jednu vodu. Z té plechovky to asi nepůjde. Půjde, jo, tak jo, to jde do světa normálně umístit. Tak, takže mám tady aspoň zásobu teď. 6, 7, když to tam hodím, tak dostanu další kousek aspoň. Tím pádem můžu ten fluid tank vyprázdnit tím, že ho proženu craftingem, výborně. A teď nevím, jestli záleží na stranách, zkusíme to vytáhnout schválně z hora, jestli mi to dá ten coolant, když bych tomu nastavil ze spodu, že chci půl, jo, vytahuje to coolant, paráda. Takže je to jedno z jaké strany asi. Takže coolant kuluje, ještě lápis. Když to dáme sem a nastavíme tomu zase pro změnu tady push, mizí to, objevuje se to zde a máme kulancelu číslo 1, kulancelu číslo 2, super, super. Pojď, maceruj, maceruj, zúčtujeme spolu. Tak, super. Proběhne proces. Výborně, 500, 700, 900, 1000. Nádrž přiložíme zde. Vypustí se to, napustí se to a mám 3 coolant, celý cool, cool. Tu zatím můžu nechat. Takže mám 12 tin plateů, ze kterých bych měl udělat 3 coolant celý, které se nestekují, jak se dívám. A ze 3 kulancelů a tady těch srandiček, což bych mohl mít, nemám. Insulated copper nemám, takže dáme copper a izolátor. Byly asi 3, jestli si dobře vzpomínám. Tak co včil? Ne, takže že už jsem, ne, nespotřeboval jsem je. To bylo takhle, 2 copry a 3 cely, ne? Jo, a mám 2 overclocker updaty a stačí mi jeden. Co teď? Nemám tady tyhle ty.
Můžu to všechno tady vyházet. To ještě taky nepůjde automaticky, asi jasně, takže si to nechám předepsat, nebudu se trápit. Takže jeden tady, krumpáč, sekirka, meč, lopata, kolečka a dva srandy. Yes, yes, turtle, haha, žádný achievement, nic, no jo, no. Šetří na mě. Želvu máme. Ona teď nepůjde standardně spojit. Vždycky se musela ukraftit, že k té želvě dáte krumpáč ještě potom. Tohle tu teď nejde. Asi proto, že ten krumpáč má durabilitu 1 a želva asi je na to háklivá, ale to nevadí. Na to jsou triky a finty. Budu potřebovat uhlí pro želvu. To by taky mohlo stačit. Mám bedny, mám želvu, mám diamond pickaxe. Tak, dobře. Teď se zajdu podívat do Deep Darku. Na jaké úrovni se tam, co to tu je, zapropadlo. Do vody. OK, podíváme se, ne. Podívám se ven, jenom v jaké jsme výšce. 82. Dobře, tady už se, kopalo, ale zmizelo to. To je přegenerovaný, že by byl pře... Vypadá to tak? Ne, tady je nějaká díra. Pěkně. Dobře. Dá se tam sejít? Nedá, jak se dívám. Schody tam jsou, ale dál ne. Jak je to tu totiž s bedrokem? Je tu hladký bedrok na spodku? Snad jo. OK. Takže výška 82. To bude dost. Já si potřebuji zhruba vyzkoušet, kolik beden budu potřebovat na ten natěžený materiál, když vytěžím 82 pater na šířku jednoho, jakoby v rámci jednoho čanku, jeden čank do hloubky 82, tak to asi budu potřebovat hodně beden. Takže kde bych 82 tu ani nemám takhle vysoko, to bych musel jít asi někam tady do písku jít těžit, což bych mohl. Zkusíme nejdřív něco menšího. To bude problém. Želva totiž je skvělá věc, záleží jenom jak šikovně ji naprogramujete, umí skoro cokoliv, ale musí být načtený chunk. Sama si ho nenačte, chunk loadery tu máme teď hodně omezené, není tu klasický chicken chunk loaders. Jsou tu nějaké chunk loadery chunk loader z Mine Factory pouze, pokud vím. Jinak jiný chunk loader tu není. A ten z Mine Factory se samozřejmě staví velmi divoce, tesserakty a vůbec. A když ho pak chci použít, tak ještě žere, myslím, elektřinu a mob esenci. Takže to je dost taky až koncová záležitost. Takže se želva musí pustit a já u ní musím stát. Což se dá, budíš, já to nechám běžet přes noc, prostě tam budu stát, udělám si domeček, aby na mě nic nemohlo a budu ten čang udržovat načtený tím, že tam budu. Jenomže nemůžu udělat třeba takovou tu fintu, že bych použil ender chestku, do které by ta želva těžila věci a druhá ender chestka by byla tady na základně a z té by se to vytahovalo a nějak rozhazovalo do beden. To nejde, protože když já budu stát v tom Deep Darku, tak nebude načtená moje základna, takže z té ender chestky na základně by to nic nevytahovalo, protože základna prostě neexistuje, je nenačtená. Takže já musím dimenzovat bedny přímo v tom Deep Darku natolik, aby zvládli pojmout všechno, co ta želva natěží během toho jednoho sessionu. Jo, nemůžu tu želvu opustit, nemůžu průběžně z těch beden vzít věci a skočit si na základnu, protože zase by se to odnačetlo, ten chunk, kde je želva. A jakmile se odnačte a vy se tam vrátíte a znova se načte, tak ta želva nepokračuje, kde skončila. Ona zůstane zmatená a prostě musí se znova spustit. A ten program by musel být napsaný tak, aby počítal s tím, že najednou běží z prostředku a ne od začátku a tak dále, což je problém. Takže je tu problém dimenzovat ty bedny na to množství, jo, které bude hned ta želva schopná. A jestli tam je 82 pater, tak to bude docela divoké. Takže já si beru sebou zatím 8 beden, beru si sebou želvu a udělám si nějaký testík v rámci mého někde toho, v rámci mého branch mineu třeba.
Takže teďka zajdu do branche. Při té příležitosti se tu někde zřítím do lávy bez tak. Tady se někudy ještě dalo lépe. Jo, tady se dá. Dobře. Takže máme výšku 20. Tady se dalo i někde výš vylézt, ne? Jak jsem tady jsem se tam dostával. A jo, dáme 20 a z tohoto pak vynásobím 4x víc. Teoreticky by toho mělo být teda, když tam je výška 80, řekněme. Pokud se to dá takhle jednoduše převádět. Ono to tak jednoduše nejde, ale budiš. Zajdu na konec mého branch mineu. Zapneme si chunky. Zobrazení chunku. Tady mi končí chunk nějaký. Tady končí branch mine. Tak ještě kousek pojedem. Jo, tady je konec chunku, tady je hra na chunku. Výborně. Takže, želva. Používám svůj vlastní program, který má několik specialitek, které jsem chtěl. Takže želvu dáme zatím semka. Dáme ji někam tu ten Diamond Pickaxe a dvě bedny. Jedna bedna je výstupní a jedna je vstupní. Ve vstupní bedně je uhlí, kterým ona se pak krmí. A do výstupní bedny dává natěžené věci. Můžeme z toho udělat dvojbednu, to by mělo fungovat, pokud vím. Tak. Želva si jede dolů a těží dopředu a doprava. Takže teď jsem tady na té hraně čanku, aby tenhle čank byl celý vytěžený. Já ji dám vytěžit 16x16, což by mělo vyjít, že vytěží přesně ten čank. Začátky jsou poměrně klasické. Label, máme tu novější verzi Computer Craftu, který předradí podle toho, co píšete. Tabulátorem se to jako odklepne, že souhlasíte a šipkou nahoru a dolů se dají měnit ty varianty. Takže já chci label set a bude, čím to zruším, že to nechci. Ha. Tak ji nazvem kopačka. Takže teď se jmenuje kopačka. A teď jí dáme do ruky ten diamond. Napíšeme Lua, čím se dostaneme do takového interactive Lua promptu. A příkazem turtle equip left do levé ruky. To má dostat a stačí nám prázdné úvozovky. Tak, šup, yes. Jo, zmizelo, krumpáč zmizel, exit, nebo jak to bude? Ne, quit. Ne. Že bych musel. No to je jasné, takhle, co říkáte, taky ne. Jak se dostanu z Lua exitu, teda z Lua. Když tam vlezu znova, tam bude Lua. No to jsem si teda pomohl. Myslím, že Ctrl T je nějaké přerušit. Jo, jsme z Lua pryč. Dobrý. Tak. Takže teď má želva, jak vidíte, má i už krumpáč. A on se neopotřebovává, takže nevadí, že má jedna ten trvanlivost. A teďka paste bin get můj program se jmenuje takhle a nazvu ho copy. Doufám, že to nebude nějaká blamáž. Zkoušel jsem si to, zdá se, že funguje, že kopé, tak uvidíme. Výška 20, to budu potřebovat vědět. Takže teď dáme příkaz kopej. Ptá se mě, na jaké výšce začínáme. Výška 20. Jo, je to tady ta výška, kterou ukazuje i ta mapa. I výška 20, tady Y20. Jo, to je ona, kterou tam mám zadat. Takže výška 20 a velikost hrany dolů. Takže dáme 16. Tím pádem to bude 16x16, což by mělo být jeden čunk. Budu potřebovat nejméně uhlí a celé to bude potřebovat asi 17 uhlí. Tak dobře, takže ji dáme do posledního slotu 17 uhlíků. Ona si stejně doplní, když tak. A stiskněte Enter. Uhlí to sežralo a už jede. Zakope se dolů, sjede až úplně dolů k
Aha, já jsem ji asi nenastavil, ona nepojede až úplně dolů. Ona předpokládá, že tu je takovéto zvlněný bedrock, takže to skončí na úrovni 5, těsně nad bedrockem, a tam bude kopat. Tak já se tu skopu dolů, podíváme se, jak se daří želvě. Ještě níž. Ještě níž a ještě dolů o jedno. Tak, tady želva kope, si tu dám někde točku. Jo, a želva si tu kope schválně, když dáme... Aha, ještě blbě? Ne, já jsem o jedno za ní, jo, to je v pořádku. Takže měla by tu vykopat 16x16 plochu. Takže ona tady bude sbírat. Jede tak, že teda vyrábí jednu výš, jo, na výšku jedna silné patro. Hele, Lexon. Vykope to patro, při té jízdě se dívá vždycky pod sebe a nad sebe a pokud tam je nějaká surovina, tak ji vykope taky. A pak popojede o dvě kostky nahoru a kope tady tohleto patro. A zase se dívá, jestli pod ní a nad ní. Tudíž z tohohle patra to vybrala při téhle jízdě, protože vidí, co je nad ní. A tohodle patra zase vykope tím, že kope v tomhle patře a dívá se pod sebe. Takže vždycky ty dvě patra jakoby vynechá a tam zaskope to svoje patro. Zase dvě patra vynechá a zaskope to svoje patro. Plus je ještě teda udělaná tak, že když se jí zaplní ten inventář, ona má totiž jenom 16 slotů v inventáři. Jakmile se ten inventář zaplní, tak ona ho prohlídne a má seznam kostek, které nemá brát a ty vyhází. To znamená například cobblestone, hlína, písek, štěrk, to nezbírá. Vyhází je na zem, což může způsobovat lag na serveru, uvidíme, to hold vyzkouším. A tím si zase uvolní ten inventář a může pokračovat, takže vydrží co nejdýl pod zemí, aby se nemusela pořád vracet, což zdržuje, tak se snaží vyhazovat ze sebe to, co je v seznamu jako nepotřebné materiály. Ale až už má plný a už nemá co by dále ještě vyhodila, tak se vrátí nahoru a vyprázdní se do té pravé bedny. Aha, točka. Vyprázdní se do té pravé bedny a při té příležitosti si z levé bedny vezme uhlí případně. Myslím, že je to teď napsané tak, že si to uhlí vezme vždycky, takže tady, i když ho má dostatek v sobě, tak ona prostě, když tu nějaké uhlí je, tak si ho, myslím, vezme. Nevím, uvidíme. Já jsem si snažil dát těch 17 uhlí, které si řekla, což odhadla, že spočítala z těch rozměrů, kolik asi potřebuje uhlí na ten pohyb. Ale možná si ještě něco vezme i z bedny. Uvidíme, až se vrátí. Takže já tu teď postojím a budu čekat na návrat želvy. A je to tady, želva přijela. Vyprázdnila se, otočila se, vzala si ještě uhlí, takže to nevyšlo. Už je tady kousek. Tady jsou vidět ty vyházené kobly. A ještě jí chybí asi jedno patro. Tady je teda výsledek, co dovezla. Není tam tím pádem žádný kobl ani takové ty další plníva, ale opravdu jenom konkrétní suroviny. Silver, gold, slušně. Redstoneu bude dost. Jo, dobrý. Takže ještě počkáme, ještě dojede asi. Jo, ještě tady kope někde. Takže ještě počkám, až dojede úplně. A když teda bych to tak zhruba odhadl, že to budou, řekněme, dvě řady při té 20, takže čtyřikrát víc by to mohlo být, když to bude kopat z výšky 80 místo z výšky 20. Což znamená jedna, druhá, třetí, takže o něco víc než dvojbedna. Takže půjdu asi cestou nějaké té zlaté čestky nebo něčeho takového. Kolik má zlata a jak se vyrábí? Jo, tu je. Gold čestka prostě ze zlatých plateů kolem silverové anebo ironové. Asi kolem silverové, protože silveru je hodně. A copper, jo. Jo, tak já bych zkusil zlatou, ta má, myslím, nějakou větší kapacitu a budu doufat, že se do ní vejde celý jeden teda vytěžený chunk
od výšky 80. Poslední patro. A asi jsem to blbě vyměřil, protože jak se dívám, to je div... tak ta délka se bere včetně toho sloupce, takže já bych měl asi začít s tím, že ten, jo, když chci celý čank, tak bych měl začít asi ne tady na okraji čanku, ale ještě o jedno dopředu a tam vlastně kopat, protože tady je vidět teďka, že ona kope i tady v tomhletom mém krajním čanku a na konci bude jedna řada zase nedokopaná k okraji čanku. Je to celé posunuté o jeden blok ven z čanku směrem sem ke mně. Takže poznatek je, že to bude chtít začít v tom čanku přímo. Takže za chvilku by měla přijet s tím zbytkem, který tady ještě vyloží. Až tam dokope svých 16x16, můžeme se na ní podívat. Jo, tam jsou vidět do země ty díry, kde byly nějaké suroviny, které vytáhla. Tady se můžeme podívat do předchozího patra, jak to tu vypadá. Tam, když jsou vyházené, které do 5 minut despawnou, tam jsou vidět ty kobly a další věci, které vyházela, když měla plný inventář. A zase různé díry, tam byly užitečné suroviny, které vytáhla ze zdí a z podlahy. Je to nevýhoda, je to šikovné třeba, když je to právě v modpacku, kde je morf. Takže tam se můžu změnit na netopíra a netopír se vejde do takovéhohle patra, širokého jenom jedna. Takže se tam dá dobře zaletět, případně pronítet si prochází inventář a vyhazuje si, teď se zastavila, a prochází si inventář a vyhazuje ty věci, které nepotřebuje a už zase jede dál, udělala si místo a pokračuje. Tak. Takže když máte možnost se změnit na netopíra, mám bonbon, tak šišlám, tak vlastně se tu dá dobře vletět a ještě to třeba nějak dočistit nebo podobně. Na druhou stranu výška jedna zamezí většině potvor se tam spawnovat, akorát teda pavouci, případně nějaké baby zombies a baby, co jsou různé další potvory, ale v podstatě potvory, co jsou vysoké dva, se tady nespawnou, akorát se spawnou v těch dírách případně, takže taky stejně. Jo, je to místo, kde se můžou spawnovat a pak to jakoby zhoršuje. Třeba když máte poblíž mobtrapku, že jo, tak vám tady se zbytečně spawnují potvory. Taky tím pádem tahle moje želva nedělá díry do velikánskou díru do světa, že poznáte, kde bylo vykopáno. Tahle želva dělá tady ty patra, takže se může stát, že na povrchu není nic vidět a přitom je to celé vykopané, takže je to jakoby horší na serveru, že lidi nepoznají, že tam už je to vybrané. Poznají teda po chvilce kopání, narazí na to patro. Ale proto jsme vymysleli, že v Deep Darku budu označovat pomocí mapy si vlastně zabírat ty čanky, které už jsem vytěžil, aby ostatní mohli vidět, kde už je vytěženo. Už pojede asi zpátky za chvíli, tam padá na ní štěrk. Želvě nevadí žádné kapaliny, normálně projede vodou i lávou, takže to není problém. Chci právě, jsem zvědav ještě, chci s ní zkusit těžit v nedru, protože by želva snad mohla umět, že na ní nevybuchují ty, jo, ty vybuchovací suroviny. Že když je těží želva, tak se to nepočítá jako hráč a neaktivují se snad. A pokud se aktivují, tak to jsem zvědav teda, že mi to asi tu želvu odbouchne a budu vyrábět novou se všema těma diamantama, co to spotřebuje. Takže to se uvidí. Až si natěžím dostatek diamantů v Deep Darku, tak pak risknu pustit želvu a teď zase vyhazuje nějaké kostky, pustit želvu do nedru, protože tam prostě hrozí, že mi to odbouchne. Tak uvidím. Zase vyhazuje suroviny, prochází si inventář, jdeme dál. Tak, želva už se vrací, už skončila, takže to by měla být poslední várka, kterou přiveze. Jo, tady si všechno to uhlí vzala, no. Takže jo. A tady nic nevyhodila. Aha, takže ona skončí a nevyloží se. Tak to mám ještě chybu v programu. Jo, takže pořád jsou to zhruba dva řádky. Takže OK, takže můžu pustit želvu do zlaté bedny asi.
v Deep Darku. Tak jo, tak příště už se uvidíme snad s výsledkama těžení v Deep Darku a uvidíme co a jak. Tak se mějte.